Paměť krajiny. Příroda národních parků České a Saské Švýcarsko se rozprostírá po obou stranách česko-německých hranic. Tvoří ji zemědělsky využívaná krajina, kaňon Labského údolí a zalesněné úseky pískovcových skal. Pestrá krajina, kde se odedávna střetávají různé zájmy. Přírodní bohatství regionu vedlo dříve k jeho zemědělskému využití, zatímco dnes slouží spíše zájmům turistického ruchu a ochrany přírodních a přírodě blízkých úseků krajiny. Tak ta krajina Československého Švýcarska se taky v těch staletích měnila. Mnohé věci k lepšímu a některé věci k horšímu. Ale v podstatě jako krajina ta byla zasažená co nejméně, ale více to v těch staletích odnášely třeba velké šelmy jako medvěd, rys, vlk. Právě prostor, kde se stýká v minulosti vysídlená a dnes chráněná česká krajina s tou stále obývanou německou, je vhodný ke zkoumání krajinných změn. Z původních obyvatel Českého Švýcarska, převážně německé národnosti, zůstala po roce 1945 jen hrstka. Většina jich totiž byla vysídlena. Poznání toho, jak se zdejší přírodou žít, jak ji využívat a ochraňovat, které bylo předáváno z generace na generaci, se s odchodem původních obyvatel vytratilo. A s ním i znalosti místní krajiny, i způsobů hospodaření. Jak se po roce 1945 proměnil region národních parků České a Saské Švýcarsko a jaké dopady to má na přírodu dnes? Je možné zachytit souvislosti? Co nám krajina vypráví o historii svého soužití s člověkem? Právě to je tématem pro česko-německý projekt Paměť krajiny. V rámci projektu se snažíme hodnotit změny krajiny z ptačí perspektivy. Využíváme k tomu archivní topografické mapy, dále máme archivní letecké snímky až po současné snímky a samozřejmě využíváme i moderní družicová data. Z těchto dat se snažíme zjistit změnu krajiny, která vlastně po druhé světové válce v území Českosaského Švýcarska nastala. Co se týče těchto změn, je potřeba data zvektorizovat a využívat vždy společnou legendu jak pro českou stranu, tak pro německou stranu. Tím, že jsme použili jednotnou legendu, podařilo se nám identifikovat změny krajiny v tomto čase a určit, jaké změny nastaly na německé straně a jaké na české straně. Souhrnně se dá říci, že území je velice stabilní a krajina se tolik nezměnila a je opravdu stabilní jak z minulosti, tak i v současnosti. Největší změny, které jsou tam patrné, tak to jsou změny v orné půdě. Orná půda na německé straně byla zachována, případně docházelo i k navýšení tím, že se rozorávaly meze, když to naopak na české straně orná půda ubyla a to na úkor jak luk, tak i křovin a lesa. Co se týče lesních pozemků, ty jsou velice stabilní a na obou částí, jak německé, tak české strany, jsou zastoupeny nejvíce. Mimolesní vegetace se mění, avšak mění se jak na německé straně, tak na české straně podobně. Ostatní změny už jsou tam nepatrné a nejsou tak významné. A samozřejmě dá se tam vyhodnotit nejenom využití krajiny, ale dá se pak i vyhodnotit, jakým způsobem ovlivnilo vysídlení německého obyvatelstva z toho pohraničí a jak se tato změna projevila právě v té krajině. Gibt es ja einige verlassene Siedlungsgebiete, die aber in ihrer Grundstruktur in Bezug auf die Vegetation noch immer das Relikt der damaligen Nutzung in sich tragen. Es gibt andere Baumspezies, es gibt andere Pflanzenarten, die sich dort gehalten haben und die eine ganz typische Struktur bilden. Und diese Bereiche haben wir eben auch ganz speziell untersucht. Zánik tradiční krajiny je důsledkem zmíněných změn v hospodaření, které na jedné straně směřují k opouštění a na straně druhé k intenzivnímu využívání krajiny. To omezuje možnosti ochrany stanovišť důležitých pro biodiverzitu. Následkem toho dochází k ochuzování druhové rozmanitosti,
i změn v početnosti rostlin a jejich společenstev i dalších organismů. V rámci projektu jsme se zabývali tím, jak určité druhy rostlin reagují na námi pozorované změny krajiny. A vyšlo nám, že jsou vítězové a jsou poražení. Mezi těmi vítězy, čili druhy, které se šíří v krajině, tak se řadí druhy konkurenčně silné. Někdy je také nazýváme invazní. Jejich vliv ovšem v tom našem regionu není tak výrazný, právě díky soustavné péči o krajinu. Mezi těmi poraženými se ocitly druhy, které ze svých stanovišť ustoupily. A to jsou druhy suchých, obhospodařovaných luk, ale také druhy mokřadů. A tam teda z důvodu, že byly vysušovány a zarůstají různými křovinami. Vědci sledovali proměnu využívání krajiny a ze získaných informací o jejím vlivu na flóru navrhli opatření na obnovu biotopů a zvýšení biodiverzity. Tato opatření jsou důležitou pomocí pro pracovníky ochrany přírody i místních samospráv. Rádi bychom, aby veškeré výsledky byly vypublikované na internetu a přístupné komukoliv, kdo o ně projeví zájem. Na internetu pak se budou moci zájemci podívat právě na vývoj krajiny po druhé světové válce do současnosti a zjistit svoje místo bydliště, jakým způsobem se mu změnilo. To je hlavní výstup, který z projektu naše fakulta plánuje. Druhým výstupem je aktivní spolupráce se správou Národního parku České Švýcarsko, kde se snažíme řešit v rámci diplomových prací témata, které správu Českého Švýcarska trápí a kterou by chtěli vyřešit. Pro správu národních parků i chráněné krajinné oblasti jsou zajímavé informace o invazních druzích, které tak jsou pod lepší kontrolou. Pro hospodaření na většině luk byla doporučena pravidelná mozaikovitá seč dvakrát ročně, kombinovaná s pastvou, případně odstranění náletových dřevin. Pro degradované mokřadní biotopy byla doporučena jejich obnova. Odborná i laická veřejnost se mohla s výsledky projektu seznámit na diskusních konferencích v Krásné Lípě a Bad Schandau. Ja, die Konferenz ist natürlich ein ganz integraler Bestandteil unseres Projektes. Das Projekt soll ja auf der einen Seite wissenschaftlich profunde Ergebnisse in die Realität implementieren, soll sozusagen Wissenschaft für die Menschen, die hier in dieser Region leben oder die an den Problemen, die in dieser Region bestehen, interessiert sind. Znalosti historie krajiny nám pomáhají pochopit procesy probíhající v současnosti. Díky těmto znalostem se však můžeme lépe připravit i na budoucí změny.